Na festivalu České hrady, co ano, vy a památky? Pravda. Já a památky, no tak já vlastně mám vztah k památkám velmi kladný. Já hraju s Jiřím Kučerovským, který je vlastně památka na takovou krásnou éru, které je zbytečné hovořit, protože to si asi každý pamatuje. Je to už 60 let, kdy Jirka začínal a myslím si, že to byly časy, které už nikdo nevrátí zpět, tak já se ho snažím aspoň takhle nějakým způsobem ukazovat lidem a mám z toho radost, že ho ti lidé vidí, protože pro koho to točíme? Pro Klik TV. Super. Takže památka, dobře. Památka. Třeba mám i památníček. Výborný. Dneska už máte za sebou druhý festival, jak takové tempo zvládáte? No tak my máme naštěstí naši manažerku Báru, která nás podporuje různými látkami. Naposled nám dala Manchester, udělali jsme si z toho Manchester i kalhoty, no a další látky, které používáme, jsou především džínoviny. Já používám džínoviny nedobrých kvalit, ale o dírách bych tady nerad hovořil, protože je to přeci jen Proklik. No a teďka mi řekněte, jaká nejzajímavější věc vám za vaši kariéru přistála na pódiu? Chcete se svěřit, nebo nevíte? Jako já tu... Byla to vibrující pomůcka pro ženy. To koukám, lítá všude, mandraže nám řekly to samý, velký růžový vibrátor. Tak zřejmě máme s mandražem mnoho společného. Společné faninky asi. No to doufám, že to nebylo z jedné sorty, ale tak pokud ano, tak je to příjemné, protože já mám rád, když se lidé spojují. A jak probíhá váš klasický pracovní den? Pardon, ten výraz mě zaskočil. Pracovní den. Jak probíhá váš volný den, jestli nějaký máte ještě? Jakže? Volný den, kde nemusíte nic dělat? No, nebo nemusíte se věnovat vašemu koníčku, když to teda nechcete asi nazvat prací? Tak o tom bych rád mluvil, já mám koníčka, jmenuje se Hobby. A s ním občas jíždíme na dlouhé projížďky po různých koníčcích, které ještě provozuje, to keramika především a pak taky tlučení hmyzu. Dobře. To je strašný s vámi dělat rozhovor. Stresující. Jo, skutečně jste ve stresu? Jsem ve stresu, tam je taková fronta. Takhle jako hluboko v sobě, ty pocity. Já bych to nerada ventiloval. Je to třeba tak, že se vám svírá pěst, která a chtěla byste mě udeřit? Tak nějak to bude to tak, no. Už tady čekáme přece jenom dlouho. Dlouho tady čekáte. No, nepříznivé počasí. To je pěkná rána. Dobře, tak vaše písničky jsou hodně o ženách, nebo teda jsou i pojmenované po ženách. Je to vaše největší inspirace? Miluji ženy. A nějaká další inspirace kromě žen? Čím se inspirujete? Pak jsou to taky muži. No, ale v těsném závěsu jsou znova ženy. Proč nejste tu s náma, proč nejste tu s náma, to snad nevíte, co dělat se svým životem, jestli...